Naše bývalá učitelka ekonomiky, i přesto, že to byla také žena, strašně diskriminovala nás holky a pořád měla narážky typu tak kdo ví, no tak kluci, to určitě víte. Nebo z toho si nic holky nedělejte, klukům jde ekonomika většinou víc. A přitom my znali většinu odpovědí na všechny její otázky, ale stejně vždycky dala najevo, že jsou kluci chytřejší. I když to tak nebylo. Dokonce, když se ptala nějaké holky, ta jí odpověděla, ta učitelka jí řekla, no, ještě to není úplně ono. Vyvolala nějakého kluka, který jí upřímně řekl to samé a ona z toho byla naprosto pav. Musím říct, že mě to opravdu mrzelo, protože ekonomika mě zajímala a chtěla jsem to všechno vědět a chápat, ale nechtěla jsem se jí na nic ptát, abych ji v jejich domněnkách neutvrdila. Co se rodinného stavu týče, dost často od kluků ze třídy slýchám, nevím, jestli pouze ze srandy, ale někdy už to překračuje hranice, že ženy patří do kuchyně. To není vůbec vtipné. Ženy mají stejnou hodnotu jako muži a jestli chce muž ženu na uklízení a vaření, tak je někde nejspíš chyba. Historie dokázala, že ženy dokážou být samostatné a nezávislé a tyto vtípky jen dokazují, že si musí kluci spoustu věcí hlavy ještě urovnat.